zaváhá, jenom pohyb. Výborně. Ještě jednou, tady pauza. Narovnat. Ne, dobrý, počkat. A doleva. No. Abych na to vedl. Ano. Narovnat. Vypouštět. Jo. Dobře. Obě otěžení pravá. Nevypouštět. Tak, no, aby nám nezalezl příliš blízko pod stůl. Kousíček živější tvár, živější tvár. Ano, výborně. Teď to snadný, ale to už je jiný. To je pravidelnost balu z toho pse. Teďka pojede, je nejistý. Pochválit. Splnil úkol, ne úplně dobře. Takže půjdeme znovu. Tak, jenom chvála. Sedět nechce předle, ruce nechá ruce. Nezvedá. Prostředek skoku, pokud to půjde. Ano, to je ono. Čas. Ať poslouchám. Doprava, obě ruce. A doleva. No, je to jak... Doprava. Váha. A doleva. No. A je to. Obě otěže. Pozor, ruce. Tak, napni otěže. Napni otěže. Doprava. Ne, povolí, teď začne taky spoluprácu. A napni otěže. Jo, jak technicky pracuje výborně, ale trošku zbrklí a neúrovna. Jedeme zprava to samé. Napni otěže. Koníček trošku přemýšlí, když se uhodí. Nebojí se, ale přemýšlí. Výborně. Klid. Posaď se na otěže. Nepřidej se. Tohle je ono, jo? To je sval ke skoku. Kontrola a oblouček. Ruce k sobě. Buď v klidu. Přidrž si ho.